ta západotuckých rodina byla jako pestrá, že jo? Třeba ten, teď už je to jenom v klepech, my se vidíme velmi málo, třeba moje sestřenice Mařenka je maminka Oldy Kaiser. Neříkejte. Ano, ano, to se můžete. Oldy má mateřskou větek ze Západotuckých. Ano. A Mařenka Blarová, ještě Mařenka Šárecká, toho strejdy, co mi dal to pivo, a to bylo jako jí ještě sestřenice moje, který tak svatby, pohřby, se to ještě drželo, jo. To je Oldy Kaiser, táta, že jo, Olda starý, se úplně byl skvělý architekt, že dostával ty stranický úkoly, až já si myslím, že toho vedlo k tomu, k tý hrozný životosprávě k pádu, protože pro mnoho příbuzných udělal krásný projekty, krásný věci. Byl jako tatínek Oldy? Oldy táta, no. A jak ho skončil? Mařenky, no úplně se trošku, no. To, a to nemám z první ruky, ale vím to, že... A on byl architekt? Ano. On byl kamarád Kaplickýho a těchhle těch, jako byl vlastně... O málo starší Pavla Bobka znám, že on byl prostě nadaný chlap. Myslím, ta že slávy ten máte tam... rodinu? Máme i děti, no, máte, no, a ty, no. Ti se co? Ty jsou v Itálii. Ty jsou v Itálii. A i na čas, jako. Takže jak vidíme, rodina Zápotockých teď bude mít po celém světě. A ne, ne, po celém světě, ono už je nás míň, že jo, a těch našich dalších potom. Kolik tam, vás říkáte? Tam už je jedno, dvě děti, aha. Já to vidím. Akorát jdu na pohřeb, že jo. Teď už ani, se ani svatby nedělají, už to je prostě pryč. A vy jste nestoupil? Furt, já jsem nikdy nestoupil. Vy jste nikam, nikdy nestoupil? Ne. Ani jsem, jako já jsem byl neprostě. Ani po revoluci, ani před revoluci? Ne, proč? Ne. Já prostě mám jiný představy o tom a celkem všichni ti, co se dali jako na politiku, tak neskončili slavně. Jako nepotřební žvanilové končili většinou velice problémově. I ty moji vrstevníci. Považujete to období, kdy váš strýc byl prezident, za vrchol vašeho rodu? Za vrcholné období? Já myslím, že to je jako vrchol a pád. Tam už je to rozdělilo. Tam se to rozlomilo. Protože po tom 53. po té měně a po všech těch věcí, těch patolízalů bylo hrozně, že jo, moc. Vím i prostě z těch vonoklad, z takové historky. A když Toník umřel, tak teta Mařka byla postrat. Tam, když přišla nadávat všemu, tak tam byla 3 dny. Se neodvalila, jo, nadávala na Bulganina, na Chruščova, jo. Že to bylo v Polsku, v Maďarsku bordel, že jo. Tak ona přišla a říká, ani Toníka nenechali vychladnout a nezvolili toho hezkýho Antonína Novotního. Tak a od té doby já jsem to přestal vnímat. Protože tam byl skutečně ústup, tam už nikdo jakože by se přiženil a udělal kary, to neexistoval. Já si taky myslím, že s nástupem té éry to Štrougala, těch začátek 60. let, že to bylo jiný. A pak si myslím, že ten Novotný, tak každý si přivede svoje, že? Tak oni někteří jako neobhájili.